last but not least, our dearest guests, the representatives of the 3rd General G.S. Patton Army, which have liberated the town of Pilsen in 1945. Ten den byl opravdu krásný. Vzpomínka na dobu před 65 lety. Vybavili se mi samozřejmě vzpomínky z vlastního dětství. Jsem už to celý zažil teda v květnu 45. A byl to krásně organizovaný. A byl báječný, kolik lidí jsem přišel. A z celé Evropy. A taky, že Američané přišli, nezapomněli. A že tady Plzeňští tak oslavovali, tak to bylo také bezva. Dneska slavíme 65 let osvobození Plzně, tehdy před 65 lety. V roce 45, když mě teprve byly necelé 3 roky, přijeli Američani. A pak se léta o tom nesmělo mluvit a my musíme být šťastní, že dnes se o tom mluvit může, že dnes svobodně se tady lidé mohou vyjádřit. A my jsme tady tedy též jako zástupci strany TOP 09 a jsem rád, že i tato strana dnes může pracovat. Kdyby to bylo před 30 lety, tak by to bývalo bylo zakázané. Myslíte si, že v tom je obsažená nějaká naděje, třeba jako předvolební, v tom nadšení těch lidí? To bych řekl, že nemá velký vliv na volby. Doufám, že jediný, že si uvědomil, co jsme tehda v roce 45 věděli, že za svobodu se musí vždycky bojovat. To bychom nikdy neměli zapomenout.